Jdem tam? Nechme, nechme. Co skrme? 40. Totální beam, totální beam. OK, můžeš mě říct, jak tě nezabil ten tapek, co má za aim? Já už jsem myslel, že jsi dead, protože jsem ho minul jednou. Drink? Aha, to ti byl. Píčo, co ti dal? Dobrý, jsem tady. Halo, to co je za hekra? Dobrý, jsem na high, chillu. Já nemůžu najít, sorry. Jo, jedno HP, jedno HP. Já nevím, kde je. Dobrý, dead. Kamo! To podkopává. Halo, počkej. OK, to nikdo neviděl, ty pičo. Ježiš, to co mám s rukou dneska. On se tady schovává, krysa. Ne. OK, kamo, sorry, prostě, nevím, proč jsem mířil. On neměl mířit. Ne! Dobrý. Spále ten satelit, tak není frér. Dead, dead, skoro. Ten dobral, no. 50, jsem druhý. Au, zasám. Chybu, ale bohužel to jsem nesafal ani jednou. Jdu nahoru. Dead. Ok, nice. Pak nás projede další tým. Jaj. Balancovaný, I guess. Jdou z mainu, impulzuje to někdy, a veš? Všichni impulzou. Sorry, já jsem se mířit. Já si dám biga, vydržíš to? Jo. Yeah. Pojď dolů, jdeš tak ke mně. To biga nechci dělat. Zapoxoval jsem ho? Ne, no, moc ne. 90 do mě. Na to běga, na to běga, 10 sekundy, 10 sekundy. Já jsem stup... Já, ok, jsem full box life, full, jsem dead. 90. Na hit, je na hit, ten. Ten druhej, ta aura je... Pičo. That knock, jeden? Jo, další tým kuše, já se healem. Jde to dva. Nice, další tým, ale já jsem dead. Já jsem dead, ale v boxu. Jsem dead a sešejme. OK, žiju nějak. Nemáš něco na bílý? Na chvíličku. A to na chvíličku, já jsem rovno bíl za tebou, počkej. Já běž nahoru, já jdu taky. A nemám spravy ve piči, sebe. Tady ten lepěc. A on spadl tady taky. Daj mi řekni. Tady je jeden týpek. Píči. Ale to co dělá? Dead. Všichni, držím. Bandáže, no. Kde je? No nevidím. No, tak nevidím. Je to krysa. On to ho rýnul. Tf. Moje dva, kde je? Počkej, no. Kde je krysa v tom sejfu? Jdu. Sa těba, až jsme ho neviděli. Nevím. Má se nějaký úplně tyho... Třicet tři. Ne. Ježiš, kámo. On má nula ping, tenhle píču, spotřebuju tě tady. What the fuck? Yeah, let's go! Free kill! OK, kámo, to co je za fight? Yellow. Dostal minus 100, kurva. Mám prostě nula ping. Jsem ho na 10 replay, jsem nepohodl, ne to.
Albo to zadał się 4 razy. Ty picio, Andy. Ja się mam spas, ty wola. Go count, bo tak kuło, to są... Ja sobie jeszcze spadnę, to... To je sračka, kamo, já jsem mohl leží na 10 pokusů na replays, no. Tam mám 20, 30 ping. Čo mám já teda? Proč tak jsi testňal? Počkej! Jo! Knock! Tak je. Máš něco na movement? Já mám. Tak já jsem udělal spasku, protože stejně to. Oni se budou, on se musí jít, Počkej, já se doufám nezvedli ti tejpci. Oni se zvednou, to mi neříkej. To zase na konci kápeš zrušil, ten tak... Ok, še, jestli dám. Já si říkám, že jsem nějaký violet late game prostě. Taky jsem si vydají dneska na violeta. Třeba budu na TS-ku zaskokat tam. Violet včera řval jak svině, mucina. Ok, no. 60 další. Jdu za tebou. Bloknu. Grovka. Ne. A ještě jdou ze zóny, jedni, jo? Nevidím. On to obcházel, ale on půjde asi za tou budovu, jakoby spíš. Jo, jde autem. Aha, tady jo. Halo, to je jak může být? To má auto to... Hitu. Co? 9. 102. Hodě. Máš shockwave? Ne, mám bounce pad, ten. Crash pad máš? Jo. Yeah. A to je sebevražda, ale... Ok, jde na ní, běž. Arenky by se sekal jak já nevím co. Se healu. Někde je ten na kle, já. Čeluj, čeluj. Máš. To se modrá pampa. Ten někdo přijel, mám kej poc ještě. Tam. 26, 50. No, moc půjdeme, jo? To nevystřelilo prostě. Já musím za... Máš spasku? Další? Já mám spas, mám. Dát. Halo, taky insane. Looks like fish. Dát. Čakov to. Píč. Zabít, je vyeliminovat. Počkej. Jeden už je daleko nahoře. Myslím si, že ho nevím, tím strbem si to je úplně nevidelný. Člověk. Free fire. Je to talentovaný, I guess. Je to talentovaný člověk, bohužel. Halo, to co mi proč to ničí? Jeho kámoš crack. To je to naběhnu. Jak boss? Znáš nějaký, to je jako vidový rých, kde? Nemám, nemám. To je taky. OK, mašina. Vidíš? Tady. Jedno zabije a pak na druhý ono skop. Aha, já ho minu. Koko tady mě zastavuješ? Na hit, dead. Aha, to bylo solo. Jsem minul, sorry. Je krekaj. Dostal za 170. Musel nějak vystít masro. Zkusím replace na jednou skoupnout. Tak nám vyšlo. Vystím mu všechno úplně. Neumře hlavně. Má krek,
Hey, nice. Dead. Tak na 0 metrů. GG, free. Was it enough kill? Whoa.